se já zažiju v Dejka, dneska došiju Dejko z Minecraftu a dneska se společně podíváme na další díl z našeho toxického oceánu. Ano, dneska budeme zase pokračovat tady v tomto survival světě, kde v podstatě budeme muset zase plnit nějaký úkoly. Dneska se určitě podíváme na jednu věc, a to konkrétně na to, že minule jsme si vycraftili tady ten superovej leather armor, tady ten leather tunic jsme si vycraftili a to nám v podstatě dává právě regeneraci 3 i slot 3. Což je paráda. Mu nemusíme, no takhle, nedokážeme díky tomu umřít, což je prostě nádhera. Takže už můžeme konečně plavat. Minule jsme se konečně dostali taky do nějakých různých těch kejvek. A říkal jsem vám, že bychom si mohli právě třeba tam udělat nějakou menší základnu, že bychom tam mohli třeba i krumpáčem kopat a podobně. Takže to bychom možná dneska mohli udělat, ale ještě chci udělat i dneska jednu věc, a to konkrétně to, že se dneska porozhlídneme kolem, protože jeden cápek, Peťan, který psal komentář mu tady pod prvním videjkem, mi tam dal spoustu tipů. Takže dneska se na tyhle ty typy kouknem, protože prej tady kolem nás všude možně jsou nějaký různý věci, které se dají sebrat, můžeme to použít na různý další příšery a podobně. Jsem na to hodně zvědavej a určitě dneska koukneme na nějaký různý právě věci tady. Takže díky moc, Peťane, že jsi tam napsal ten komentář. Sakra, už mi tady zase prší. Tohle to je nejhorší, co tady vůbec může být, a se tady better clear, protože už mi to fakt jako štve. No a jo, to jsou to vrhodně. Pokud se vám bavili kolíby, nezapomeňte hodit like, když tady bude třeba například, já nevím, 800 likeů jako vždycky, bude to vážně paráda a jdem se o to vrhnout. Začal bych teda asi tím, jojo, to jsem zrovna teda nechtěl, začal bych teda asi tím, že bychom si teda vzali tady nějaký věci, třeba například krumpáč a exku, tu si asi taky vezmem, a lopatu si vezmem určitě. Tyhle ty věci. Tak, vezmeme si ty věci. A já si chci jít kouknout sem, protože tady jsem mu to tady trošičku prohledával, ještě předtím, jak jsem se koukal na ten komentář. A tady je jedno takový podvodní město, což vypadá prostě naprosto luxusně. A já si chci rovnou kouknout, co tady teda vůbec máme. Zároveň se tady u toho teda spavnou ty drownedi, takže na to si musíme teda dávat pozor, na to teda to jako nechci, aby jsem tady ještě k tomu chcípnul. Ale hele, čuštěla to, tady máme právě sandstone, který bychom mohli právě vykopat. A co máme v česce? OK, rotten flesh, emerald, vezmeme úplně totálně všechno, wheat tady máme a fishing rod, luck of sea 2. Jinak tohle ten fishing rod už jsem získal jeden. Nevím, kde jsem to získal, měl jsem to prostě v inventáři, jo, takže prostě myslím, že jsme to získali asi minule, já se teď vůbec nepamatuju. No, počkej, chlapče, myslím si, že za tebou tam něco taky bylo, ne, pokud se nemýlím. Počkejte, já se tady schválně kouknu. Toto je modrý, všechno to já nechci. Musím to tady teda nějak celý prohledat. Docela dost mě jako triggeruje, jak to tady furt neustále, jako by mě to hituje. To, abych se přiznal, to mě hrozně triggeruje. Koukám, že tady teda vůbec nic teda není, takže vylezeme nahoru. Tady v tomhle tom je taky česka, takže jdeme se tam rovnou kouknout. Těch drownedů si nemusíme vůbec všímat, díky bohu za to právě, že mám ten armor, že jo. Tady mám teda knížku Diamond, paráda, takže mám dva diamondy už konečně. A železo. Ta železo, zlato, takže máme Gold Rush Challenge, paráda. A máme tady ještě další čestku, takže jdeme se kouknout ještě do té druhé čestky, nebo třetí čestky v podstatě. OK, další wheat, máme tady dokonce nějaký rachejtle, luck of sea 2, zase tady máme emerald a pokračujeme dál. Ještě máme čestku jednu tady, lidi. Pokud se nemýlím. Myslím si, že jo, počkej, viděl jsem ji tady nebo ne, já teďko osobně vůbec nevím. Tady je ta čestka, jo, takže. Tohle to musíme zničit, když byste hoši doháje, nechci se tady s váma rvat. Tak, lopatu. Hej, pojďme ale flákat, to není moc dobrý. Rychle, vyber to. O, to koulu tady, ty kráso. To beru jak sviň. Tak, paráda. To bychom teda měli vybráno, a ještě jestli není náhodou něco tady. Tady máme teda jenom spawner, jasně, takže tady teda není vůbec nic. Nakonec jsem se lidi vrátil tady nahoru, uložíme si všechny ty věci, co jsme tam teďko získali. Ježišmá, koukám, že mi tady někdo zničil to obilí, ty krásy, to se mi moc jako nelíbí tohle, abych se přiznal. Mi tady někdo ničí obilí, mojí zahrádku, ty krásy. Počkej, tak to já se tady rovnou opravím, paráda, dobrý. Dáme si zase všechny ty věci. By the way, takhle Luck of the Sea 3 mám sem tady. Gladstone Fishing Rod, to jsem si předtím ukládal. Pak tady mám teda Fishing Rody tyhle ty. OK, dáme to tam. Mám tady, co tady ještě mám? Horn, korál, ten vůbec to tady nevím, k čemu mi asi jakože bude. Mám tady ten Gold Emerald.
No, nicméně, mohli bychom si, počkej, to možná dám všechno, kašlu na to, jak to tam teda naházím, mohli bychom si teda možná jít natěžit nějaký iron, mohli bychom si dát, akorát počkejte, já bych možná teda mohl právě sebrat někde teda ten stone, přemýšlím, kde bychom si ho možná vzali, možná, že bych šel dolů, má na fér, abych prostě šel dolů a tam bych si prostě vytěžil stone, prostě proč ne, hej, možná by to bylo celkem asi nejjednodušší způsob, hele, tady máme třeba možnost, kde můžeme těžit stone, že jo, hele, počkej, já tady teďko k tomu zajdu, natěžíme si stone, abych měl teda, abych měl právě na ten krumpáč, že jo, potřebuji přesně 3 kobly, že jo, takže to bude hned během chviličky, no a pak bychom teda šli objevovat zase dál, šli bychom zase objevovat ještě na druhou stranu, a no, doufejme, že najdeme nějaký super věci, teda Peťan mi tam psal, že prej bychom měli mít možnost tam najít nějaký superový diamond match. Takže na to jsem strašně moc jako zvědavý, jestli dokonce se mi podaří nějaký diamantový match takhle tam najít. Jenom koukám, že nemám torčky, nebo torčky ty, sticky, takže já si rovnou udělám sticky, šup, takhle a mám ten krumpáč, paráda. Hele, get in an upgrade, paráda. Jenom koukneme na ty advancementy. Smel ten iron ore, ok, to teda musíme udělat, aby jsme si teda udělali tohleto. By mě zajímalo, jak to tady funguje právě v... Počkej, tohle ten acid block, aha, počkej, to máme tady iron age, jasně, ironový block, gold, jasně, a no, pak tady máte ascetic armor, boha. Dobře, tak jo, hele, mám teda tenhle ten krumpáč a jdeme se na to teda kouknout, jdeme teda, kde jsme to tam chtěli, jo. On mi to psal, že prej tady za, co ty tady, hej, vypadni. Nikdo tě nechce, vypadni, počkej. Hele, počkej, on má trident, kámo. Počkej, on má trident, já ho zkusím zabít, jo. Pokud ho dostanem, tak bychom mohli z něho dostat tridenta. A to jste mi tam psali taky, že v podstatě ten trident já potřebuju, že jo. Počkej, neubírá mi to. Já jen doufám, že mi to nezničí to, že mi to nezničí můj armor. To by bylo pěkně napad, kdyby mi to zničil, že jo. Tak, počkej. Už vypadá. Ježišmarja, kolik on má těch hápek, bože. Já vylezu takhle nahoru a čus, počkej, pojď sem. Konečně mrtvej, ale nezískal jsem z něho trident, boha. To mě štve, že z toho tridenta konec nemáme, no. No hol, co se dá dělat. No, dobře, takže půjdeme teda tady tímhle tím směrem. Psal mi, že prej tady tímhle tím směrem je prej nějaký město podvodní ještě tady mám být, kde právě má být něco s diamantama, takže se tam ještě rovnou vrhneme se na to, já tady jenom vylezu sem a vyskočíme, whoop. Dejte mi lidi asi momentálně chvilku, než něco najdu, protože teďko ta doba, než tam momentálně dolezu zase, to fakt bude zase dlouho trvat. Přijde mi to, že jsem tady našel asi nějakou loď místo toho, abych tady našel teda nějaký město. Ne. Já mám vážně mining fatigue. Děláte si ze mě legraci, já nechci mining fatigue, to je to nejhorší, co můžete dostat takhle, boha. No tak, doufám, že tady nebudu muset... Dobrý, já jsem si říkal, jestli náhodou nedostávám to, jestli nedostávám hity, ale divný. Hele, máme tady nějakou čestku. OK. Leather tunic s Thorns dvojkou, no tak to bereme, ty kráso, to jako se sakramensky beru a tolik jídla, wow, no tak to je velká pecka, 28 toho tady bylo, wow, fakt zírám, to je jako beru, sorry, to je topka, takže to je ta druhá loď, podle mě, co on jí tady teda našel, dobrá, tady máme teda guardiany, kterých já bych si teda nerad dotknul. Nevím teda lidi, jestli je tamhle teda něco zatím, to se přiznám teda vůbec nevím, ještě se jen kouknu sem, protože mi přijde, že tady jakoby něco je. To je ještě jako něco, jak nějaký pozůstatek nějakého města, ne? Čušte na to, to vypadá tak. Nejde u to nějaká čestka? Možná by mohla být, ne? Co tu máme? Nic. Postavit se tady můžu, ale to mi jako je k ničemu celkem, vypadá to, že tady teda vůbec nic není, no tak nevadí. OK lidi, konečně,
už mi zmizel Mining Fatigue. Ano, čekám tady další, asi 3 minuty jsem tady čekal, než mi zmizne Mining Fatigue, abych tady mohl vykopat konečně iron. Takže díky bohu za to, konečně můžeme vykopat iron, aby jsme konečně si mohli udělat ironový krumpáč, aby jsme to hlavně mohli vysmeltit, že jo. Jenže já přemýšlím nad tím, já vlastně nemám ani tu pec, že jo. Takže já bych si měl asi tady vykopat i nějaký ten kámen, aby jsme si mohli udělat i pec, abych konečně mohl tady třeba smeltit právě něco. Takže za chviličku si tady vezmu i teda kámen, když v té vodě to hrozně dlouho trvá, to je hrozný. Hrozně šíleně pomalý to je, no. Ho, co se dá dělat, když počkej, když vezeme sem, no ne, furt tady ještě tady máme vodu, no nevadí. Tak. What? Jo, to byl zvuk vody. Já si musím prostě zvykat na ty nový zvuky a sem tam nový věci, co jsou teďko v Minecraftu. Mně přijde, že občas teďko jsou úplně nový zvuky. V 1.14 jsou úplně totálně nový zvuky. A občas si říkám, týká se, co se tam jako děje. No nicméně, my jsme se teda dostali sem, takže já to tady hezky jako vykopu. Super, tady už můžeme kopat daleko rychleji, což je super. Tak, šup, vykopeme tady další kámen, dobrý, kolik ho mám? 11 už dokonce, ale jak já se ho radši vezmu víc, kdyby náhodou, prostě teďko tady mám tady možnost se vykopat kámen, takže si ho tady aspoň nakopem. Budu mít aspoň do zásoby, kdyby náhodou bych chtěl třeba dělat nějaký meče nebo něco, ale iron dokonce jsem zase nalezl další, takže rovnou ho vezmem, počkejte, já se sem dostanu jenom, dobré, tak, jsme tady, máme iron. Další, takže beru díky. Šup, a možná bychom se teda mohli zkusit kouknout tam dolů, jak jsem teda říkal minule, že jsme tam byli. Tam bychom možná mohli taky něco nalézt. By to bylo parádní, hej? Neříkejte, že ne. Šup, paráda. Tak, ok, takže máme teda 11 ironů, máme 34 cobblestoneů a jdem to teda nahoru vypálit. No sláva, konečně jsme doma. Lidi, já vám to tady budu muset takhle střílet, protože ty krásy tady jsou hrozně dlouhý doby, než se prostě dostaneme domů. To je prostě šílený, jak prostě jsou takový dlouhý dálky, než prostě jsme doma. Takže doufám, že vám to nebude vadit, že to takhle prostě budu prostřihávat, ale na féra, konečně jsme teda domů. Jsme doma. Boha, co jsem to zase řekl. Tady se teďko to dřevo si jaký samozřejmě vezmeme, aby jsme tady mohli taky něco dělat. Já už toho dřeva mám celkem teďko docela dost, což je super. Takže aspoň že tak. Tak, šup, dáme si to dřevo sem. Jo, uděláme si teda tu pec. Super, máme pec. Dáme si sem to dřevo, no počkej, to dáme sem, vezmu si ještě písek, to jakhle zaděláme, protože nechci, abych to tady měl takhle furt udělaný, mi to přijde takový dementní, takhle když to mám, takže asi tak, šup, to dáme, sem jsem to dát nechtěl, sem, počkej, písek sem, hlínu si vezmu, trošičku to tady jakhle zaděláme, aby se neřeklo, dobrý. Tak, good, tady si to jako právě spíš nechám, dobré. Tak, to si jakhle nechám upravený, tak, máme pec. Můžeme tam rovnou teda dát koul všechen, který u sebe teda máme, aby jsme to tady samozřejmě v tom měli a aby jsme to rovnou mohli vypalovat. Dáme tam ten iron, aby se vypaloval, takže jaký paráda. No a teďko si teda uděláme ironem, kouknu, co teďko všechno potřebujeme. Tady máme teda iron age, do gravel obtained 16 gravel blocks, takže 16 gravelů teda máme ještě nabrat, jo, teda nechápu teda proč, ale ok. Potom budeme sbírat, že jo, lapis a podobně, jo, the end is near, ok. To bude ještě zajímavý, takže necháme se teďko vypálit. Iron! Nice, iron age, challenge complete, paráda. Tak, to by bylo, kde to máme, Iron Age je tady, Iron Tank, Craft Full Iron Armor, to bych docela jako jsem zvědavej, co se stane, když si vycraftím ironový armor, jestli taky mě to bude ochraňovat ve vodě nebo ne, ale advancement na to máme, takže bych to teoreticky jako mohl zkusit, jako se vycraftit armor z ironu, pokud mi to nevíde, jakoby, že to nebude mi dávat ten health protection, ten regeneration, když mi to nebude dávat, tak hold, aspoň jsem udělal advancement a když tak aspoň to budeme používat v nédru třeba. Do nédru se potom taky máme právě dostat, takže to jsem taky do toho docela zvědavý, jak to dopadne. Jinak teďko jsem se koukal ještě na toho Peťana, co mi tam ještě předtím psal, že prej tam v té pevnosti, tady v tom, jak jsou tam ty guardiani, že tam je prej diamantová zbroj,
A ještě jedno, co tam je. Diamantová zbroj, beacon plus 9 gold bloků, spawner na vindikátory a na guardiany, sponge a dalších 8 bloků. Jako mohli bychom se tam ještě koukat, co vy na to? Nebo kouknout, jako mohli bychom to zkusit. Já jdu zkusit ten ironový armor. Ironový chestplate. Suit up. Co se stane? Ne. On vážně ten ironový chestplate mi to nedává. No tak to je nejvíc na prd, se teda přiznám. Tak já si vezmu tohleto. Tohle je teda na prd. Tím pádem nechápu, proč teda jsem si to měl dělat. No tak fakt použijeme to teda tamhle do toho nedru, no. Takže hele, vezmeme si ten iron. Udělám si ironový meč, abych teda se mohl něčím vůbec bránit. Když teda půjdeme teda tam mezi ty guardiany. Vezmu si i luk. Vezmu si i luk. Máme nějaký 2 šípy, 3 šípy. No to je zbytečný ten luk vůbec behat. Tohle to tady teda necháme. Krumpáč se určitě hodit bude. Vezmeme si tohleto, tohleto a tohleto. Ještě si udělám teda další krumpáč. Takže tady takhle mám sticky. Ok, uděláme si 2 krumpáče a jdeme se teda kouknout tam k těm guardianům, jo? Bude to celkem zábava, jak tam budou poměrně chodit. Hele, ten poison spot, to fakt nechci, hej, vemte si to. Já si to vezmu ten delfín, já to fakt nechci. Ok, doufám, že nedostaneme hned mining fatigue, protože pokud dostaneme mining fatigue, tak jsme totálně v řiti a moc se daleko nedostaneme. Takže doufejme lidi, že nedostanu mining fatigue a že mě tady nezabijou, prosím. Vypadni, vypadni, nikdo tě nechce tady, já se s tebou bojovat tady nechci, hej kámo. Pojď, musí se tam rychle dostat, no dobrý, už mi to hitlo teda, před chviličkou. Už mi tam hitli. Já nevím, jestli mám jít tady tudy nebo hořejškem, já schválně zkusím jít hořejškem, zkusím zničit tu lanternu. A uvidíme, jestli to, no lanternu ne. Ne. Lidi, už mám mining fatigue, no tak doháje, co mám teďko ty krásno tady dělat. To jako počkej, já tady teda budu půl hodiny takhle doma. A tady budu půl hodiny doma, takhle tady zase budu kopat. To si... What? To jako vážně, tam už, tam je ten Guardian, nebo Guardian, tam je ten velký Guardian, no. Slyšíte ho tam? No. Tak jako jsem zvědavý, jestli se prokopu, no. S mining fatigue to fakt nebude žádná sranda. No lidi, tak jako na to asi kašlem, protože jako sorry, já se nemůžu prostě nikam... No fajn, mám znova mining fatigue na dalších 5 minut. Jako co to je, já prostě nevím, jak se mám mining fatigue prostě zbavit. Na féra, já to prostě nevím. Nevím, jak si toho mám zbavit, nevím, jak mám prostě zabít tady tohohle velkého guardiana. Fakt nevím a když tak mi napište do komentářů, jak se tohohle mám zbavit, nebo já nevím. Já se osobně teda nikdy jako... do toho, na tohohle Guardiana jako nikdy nešel v Minecraftu, protože já prostě nevím, jak ho porazit. Jak se prostě dostat k němu dovnitř, prostě nevím. Nevím, no féra. Hele, už slyším ty. Jo, tady je ten spawner. To je ta velká česta, počkej, my jsme tady byli minule. Jako jestli tady je to, jestli tady je vážně česta i na Diamond. Oh, počkej, nahoře. Tady to můžeme takhle prohledávat a takhle my potom můžeme zabít teda toho Guardiana. Počkej, lidi, nemusíte nic psát, už teda tím pádem asi vím jak na to. I když teda za chviličku se mi teda asi evidentně zničí podělaný armor. To jsme totálně asi pak tyho vřiti, jestli... Dobrý, ale ty Guardiani už tady nejsou, takže uvidíme, jestli to bude teďko fungovat nebo ne. Počkej, já nemůžu tohoto zničit, mě štve. Hele, česta. Je to tady, mám ten Diamond Armor, lidi! Yes! Počkej. Dostávám teďko docela dost velký damage, ale počkej. When in main hand, respiration 3. Oh. Počkej lidi, takže když to držím, tak získávám větší hápka. A když to mám na sobě, tak... Mám větší hápka, nice, ale... nemám, že jo, to regeneraci, takže to je pěkně na prd. Hele, dobrý, tak tohoto v ruce teda budem držet a já půjdu teda ještě na druhou stranu, jo, ještě zajdeme na druhou stranu, jsem zvědavý, jestli tam teda něco najdem nebo ne. Jo, paráda. Dobrý, já jsem tam umřel. Můžete mi sakra říct, jak to, že jsem tam umřel? What? Počkej, já neumřel? Já dal jenom respawn a najednou prostě... Čus? Jako, hej, what?
co se sakra jako tady děje, já nevím co se sakra děje, je to nějaký zvláštní. Nevím jestli se mám koukat tam, ale jdu se kouknout radši ještě sem, jo tady tudy ani nemůžem dál, takže počkej, já se ještě kouknu tady na tuhle tu stranu rychle, koukneme se rychle sem, jestli tady náhodou na nás něco nečeká, myslím si, že tady jestli na nás něco ještě čekat bude, hele česta, a to je ten velký hajzl, co mi furt dává tu podělanou, mining fatigue, hej, počkej, co tady najdem, ok, toto berem to všechno, když to třeba nebudu ani potřebovat, ale beru to, hej, prostě čus, ok, javel time, paráda. Tak pojď sem, jo dobrý, zase respawn, dobrý. Tak pojď. Pojď sem, nevím kolik máš hápek, ale jdu po tobě, hej, jo. Nebojím se tě, počkej, jo, teďka zase respawn dáme, dobrý, jemku tomu, že prostě dám pryč ten armor, tak se mi to právě tady hodí, že jakože jsem umřel, nebo já nevím, proč se takhle sakra dělá, ale je to tak. Takže, ok, jdem ho zničit pořádně. Yes! Je po něm! Lidi, konečně jsem se toho hajzláta zbavil a já si myslím, že tady bude ještě na 100% minimálně jeden, protože tady, já jsem ho viděl přece úplně někde jinde, že jo. Hele, Loki chestplate, vezmu si to, tady máme jenom tu, mám spawner, nic víc, ale hej, už jsem si myslel, že dnešní díl je ztracený, že v podstatě nic tady neuděláme, ale získali jsme Diamond Armor. Ty kráso, já jsem spokojený jak sviň, já nevím jak vy, ale já jsem spokojený. Mám Diamond Armor, on tady ještě jeden, fakt že jo, já jsem to lidi říkal, on tady je prostě ještě jeden, takže paráda, musím se teda ještě nějak potom dostat teda k tomu druhému, ale teda vůbec nevím jak. No nic lidi, já myslím, že bychom se možná asi dneska mohli rozloučit, protože digáso, udělali jsme celkem pokrok, máme Diamond Armor, který teda nám dává opravdu hodně hápek, nevím k čemu nám ještě jako momentálně bude. Ale doufám, že jako nějak potom ho někdy využijem, jo, nějaký souboj, něco takovýhleho, já jsem se v podstatě nemusel dělat ten ironovej, že jo. Zbytečnosti, debil, no. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like, my se uvidíme lidi někdy příště u dalšího pokračování z tohohle, z této série, kdy třeba půjdeme zase někam jinam, když tak mi můžete napsat nějaký vaše rady typy, jestli víte o nějakým další věci, co tady bychom třeba mohli ještě navštívit. Nebo co bychom právě mohli tady získat a mohli bychom právě třeba jít do toho nédru a takhle a uvidíme jak to dopadne. Já se ještě jenom rychlosti kouknu, jo, tady potřebujeme trident, protože potom můžeme vyměňovat na ten brain coral, což teda vůbec totálně nevím k čemu mi bude, nevadí. Pak tady máme teda, že potřebujeme nether staru, což potřebujeme do toho nédru, tady mám další blue orchid, ok. A elytru musíme získat, což nevím teda kde získáme, já osobně nevím kde se získává elytra. A to můžeme vyměnit za sunflower, podle mě potřebujeme 3 kitky, no, vypadá to tak a to se spojí, já si mě to odsud teda dostane, nebo já nevím. Tyjo, je to tady nějaký zapeklitý, abych se přiznal, jsem na to ještě zvědavej. Počkej, já tady jenom dojdu, no a ok, já myslím, že to bude tím pádem asi všechno z tohohle videjka a my se uvidíme někdy příště. U dalšího dílu, what the fuck, jak jsem tady bugnutej. No, asi tak. My se uvidíme příště a zatím se mějte. Čus.